Vytáčím klasicky vlevo od startu a letím po obvyklé trase na západ. Proti mému prvnímu pokusu na summitu chci trasu jen o něco natáhnout. Dotáčením se moc nezdržuji a skončím nízko nad údolím, ale naštěstí se vyškrábu. Na západním konci hřebene nepřeskakuji dozadu, ale pokračuji dál na západ. Míchá se tady několik jevů. Údolka z východu, termika z jihu, meteorologický vítr ze severu, přitékající údolka ze severovýchodu. Tak co to tady zase fouká, tyhle, jakých 14 do prdele. Letím 16 km/h. Za chvíli letím stejným směrem 50. No tak 70, to se mi líbí, ty vole. S přitočením u sedla mezi údolími přeskakuji na další hřeben, kde dnes konečně dotáčím základnu. Pak se potkávám s Karlem, který dnes startoval o něco později a trasu si trochu zkrátil. Úplně na stejném místě se ale nepotkáme, jen o sobě víme. Přes hřeben ve vedlejším údolí letíme přímo nad ním. Ze severu je nafukovaný, z jihu nasvícený. Naštěstí se nepropadneme pod něj. Nebylo by úplně jednoduché se rozhodnout, na jakou stranu přepadnout. Pak dělám zásadní chybu. Trojúhelník chci protáhnout co nejvíc na sever a bláhově letím na jižní nasvícený svah. Ale netuším, že severní meteorologický vítr 4 metry za sekundu termiku přetlačí. Co se tady děje v tom vzduchu zase? Vítr je totiž posílený tím, co si Alpy natáhly ze severní strany. U skály se dostanu do rotoru a kruté splachovačky. Křídlo naštěstí nad hlavou udržím, ale spíš si v tom šlápnout netroufnu. Dobrý, jo. Kurva. No, to seru asi, jo. Doletím do prostřed údolí, kde na mě čeká parádně 4,5 metrový stoupák. Dobrý revanš za prožité útrapy. Dál už letím radši prostředkem údolím, kde to ani moc neklesá. Pak dolétáme k Medúze, obřímu mraku, který má základnu asi o půl kilometru níž než ostatní mraky. Karel mi pak vysvětluje proč. Vzduch vytlačila konvergence větrů, které se tady potkávají. Proto je vzduch podstatně studenější než u normálních stoupáků. Když na mě z mraku vypadne pár krupek, tak si řeknu, že by to tak pro dnešek asi stačilo. Doletám ke Greifenburskému hřebeni a srabácky po něm letím zpátky ke startu. Aby mi to nakreslilo pěkný trojúhelník, tak to chtělo přeskočit na západní svah a pak až do vedlejšího údolí u jezera. To se povedlo Karlovi. U Medúzy si počkal, až se údolí rozsvítí, takže pak byla tato trasa realizovatelná. Tato dovednost mi zatím taky chybí. Karel ji použil i včera. Na správném místě ve špatný čas, tak tam prostě chvíli počkám. Já vždycky hned letím dál, ať jsou podmínky jakékoliv. Zkusím přistát na startu a stáhnout jedno auto dolů, jo? Když tak mi to dejte vědět, kdyby už to nebylo potřeba. Budu tam tak za 20 minut asi. Těsně před startem prohnívám asi 200 metrů, ale naštěstí se mi podaří ještě dobrát. Takže můžu ze zhora stáhnout auto a být včas dole. Vole, trojka dolů, jo? To je dobrý teda. Nicméně přistání ve 3:45 o využití potenciálu dne opravdu nesvědčí. No,